Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry SnowRunner z mapy Petroleum. Teďka jedeme tajgou semka pro dlouhé fošny a pak budeme vymýšlet, jak dostat domů jednak tadyhle Vorona a jednak tadyhle Koloba. To všechno je ale daleko. V první řadě jeden pro ty klády, pro ty fošny. Tohle bychom mohli strčit někam, aby se to tady nemotalo, co? Vyjde to, vyjde to. Perfektní. Vyšlo to. Tajga, jedem. Opravdu rád bych dneska ty fošny dovez do přístavu. Pak budeme muset vymyslet, jak dostat do toho přístavu cihly, protože pokud jste viděli minulou epizodu, tak víte, že to asi nebude až taková hlína, jak jsem si původně myslel. Ale tohle to ale ne, takhle. Takhle jedem. A v okamžiku, kdy opravíme, nebo takhle, kdy se nám podaří rozšířit ten přístav, tak budeme moct opravit centrální most. A to znamená, že tadyhle přes tuhle tu věc už zase nebudeme muset asi jezdit tak často. Páni, teď to bylo docela nahnutý, co? Hele, jedeme pomalinku. Tak, pecka. Ahoj, kucí. Asi jsme pokáceli půlku lesa, nebo tak nějak. A kde se musíme vyhnout? Těmhle dvěma pařízkům. Tak hele, ha! Dokavať to jede, tak tam nebudu dávat ten nižší převod zatím. Teda nižší redukci, takhle. Zatím je to jakž takž. Já myslím, že zatím je to úplně perfektní. On nás možná tlačí trošku ten návěs, jo. Ne. Teď jsem se přechválil. Ale vyšlo to. To je dobrý dělník, ta tajga.
No hele, taky bychom mohli Nevýho Azova zapřahnout, protože on fakt nemá moc nafty už v sobě. A nebo mu dáme cucnout. To spíš dáme mu cucnout a odvezeme ho potom solo, protože jako tadyhle za dlouhýma fošnama to se mi nechce, no. Tak šup. Středně dlouhé klády nechci. Dlouhé fošny. Hele, to jsou oni. To jsou oni. No jasně, že jo. Tak jo. Teď se tady někde musíme trošku cvičně povotočit. Tam mám redukci, pardon, takže takhle. Dotankovat. Je tam 61 litrů, no, na to bychom, hele, 50 by mohlo stačit na druhou stranu. Dobře. Jeden, ne jeden mapku. Já to ještě tady pořádně neznám, takže to musíme udělat takhle. To se povedlo. Tak, takhle. Točíme 8 minutek. Jeden potom. V tom případku, hele, tudy. Jasně, ale tady to musíme hodit tady tudy, protože tady tudy s tím návěsem fakt jet nechci. Já s ním nechci jet ani tady tudy, jo, ale někudy musíme. Jeden. Máme na to nějakých 20 minutek. Křup. To se nepovedlo. Udělám jednu věc, ale já to udělám takhle. Ono to bude o něco plynulejší, ta jízda. Tady je ta děura. Dobře. Dobře to dopadlo.
Hele, kluci na remorkeru mají asi nějaký mejdan nebo něco, co? Já bych to teoreticky tady na těch 195 litříků mohl dovalit až k té druhé cisterně. Uvidíme. Ale tam si cucnu určitě. To byla zkrátka. Akorát nevím, jestli se tady teďka vytočíme. Ale počkej, počkej, počkej. Takhle. Ne, takhle jsem řekl. A jedem, pomalu. Jo, to vypadá dobře. Já jsem možná měl zabrzdit. Ahoj, kucí. Ale tak risknem tuhle. A budem doufat, že se to moc nerozeskáče. Teďka uberem. Teďka rozhodně uberem. Opsa! Tak a teďka... Asi takhle a jeden. Perfiš. Brga selek. Zkusíme dát vyšší, vyšší. Jeden. Nezastavujem, kašlem na to, jeden. Tak nás nahoru dostala pravděpodobně jenom kinetická energie toho návěsu. Ale já myslím, že nebudeme muset sosat ani tady, že to dáme na jeden zátah. Uvidíme. Tak co?
Jistota je kulomet. Tak, jedem k druhé části Bahenních lázní Duha. Takže tam hodíme tuhle tu. Dobře. Ale tak, takhle. Musíme pozdravit kámoše. Ahoj, chlape. Myslíte, že má radost, že nás slyší, nebo nás neslyšel? Ale jestli ty klady byly vyschlý, tak už nejsou. Tak, 100 metrů k severnímu mostíku. Těma rukama jsem ho opravil. Tak a teďka nás bude čekat jenom ta nepříjemná pasáž okolo toho kopce, protože s tímhle opravdu nechci jet těma serpentínama. Nevím proč. Možná jsem pověrčivý, nebo já nevím.
Já pořád doufám, že nás ty klady udrží na cestě. Oklady, dlouhé fošny. I když s tímhle jsme možná mohli přebrodit, nemuseli jsme jet přes most. Ono by nás to možná chvíli udrželo na hladině. A odplavali bychom někam tamhle dozadu. No tak to je blbost. Museli jsme jet po mostě. Tak hele, a teďka to sklidníme. Žádný skákání a jeden pomalinku. Tady ještě nemusíme asi až tak. Ne, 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 ne. Ergo, co to dělá, proč? Takhle, tak. To byl blbej nápad. Tak jeden. No hele. A první část úkolu budeme mít za chvíli možná splněnou. Já tam šoupnu tu nižší, tak. Jde to? Jo. Úplně peckově. Jo, tady ještě tenhle, no jasně. Práva nákladu, dlouhé fošny, doručeno, takže už jenom troje cihly, lidičky a teďka nevím, hele, tak uděláme ještě jednu věc, tohle tady zatím necháme a šoupneme se semka, nebo semka. Semka. A zkusíme tohleto doručit aspoň někam.
částečně domů. Jo, mohli bychom to hodit. Teď jsem to málem hodil na krovky, ale myslel jsem k tomu autoservisu. Tam bychom mohli dojet ještě v rámci této epizody. Doufám. Ty brďo. Ta tacha tím projela úplně na pohodu. A my tady skejsneme, jo. No to teda ne. No tak. Ty vostudo. Tak a točíme, točíme, točíme. Ne, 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 ne. Ty brďo. Dobře. Dobře, dobře. Ahoj kluci.
tenhle ten má ty dvě nápravy vepředu, tak by to nemuselo až tak bolet, kdyby něco dobře. Já jsem zapomněl na tu hydrauliku, že má dlouhý vedení. Tak. Takhle perfektní lidičky, děkuju moc, že jste se tady na tu epizodu dívali. Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste. Věřte, že mi to udělá obrovskou mega radost. Kromě toho je to zadarmo. No a mějte se krásně, nemusíte psát básně, ale pište prosím komentáře k mým videím. A já se na vás budu těšit u další epizody z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět na shledanou. Ahoj.